Ahoj, já jsem Petr Hudec a vítám vás u dalšího videa. 2 miliony předobjednaných zařízení a to se ještě ani nezačal prodávat. Ano, dámy a pánové, to je nový ROG Phone 2. Jeho prodej a oficiální přestavačka pro Evropu začíná sice až 4. září, ale my jsme dneska dostali tu jedinečnou možnost vám na tuhle tu chystanou pecku přinést první pohled. Tak jdeme na to. ROG Phone 2 je samozřejmě nástupcem velmi úspěšný jedničky, no a pokud jste ani tuhle stůl nezaznamenali, jedná se prakticky o jediný opravdu herní telefon na trhu. To, na co si ostatní značky hrajou, to ROG Phone opravdu je. Herní telefon totiž není jenom o tom, že mu dáte cool herní design s RGB podsvícením, nejnašlapanější Snapdragon a uvnitř herní mod. Herní telefon je totiž i o příslušenství, které si k telefonu můžete dokoupit. A to jediné byl v loňském roce a pořád ještě vlastně je ROG Phone 1. K dispozici máte příslušenství od přídavného větráčku přes gamepad až po různé typy dokovacích stanic s druhým displejem nebo pro připojení k televizi, včetně externí myši a klávesnice. ROG Phone 2 je ovšem velkým posunem oproti svému předchůdci. V balení je stejně jako minule tenhle ten externí větráček, který chladí jak telefon, tak ruce při hraní a kromě USB-C konektoru nabízí ještě druhý 3,5 mm jack. Nabíječka je stejně jako loni 30W, ovšem baterie, ta je tady monstrózní, 6000 mAh, wow, tak pokud pominu různé čínské srandy, tak u žádné renovované značky ještě to takhle prostě nebylo. Asus, ale spíš jeho divize ROG, je totiž zvyklá všechno běžné vytunit do extrému. No a když 6000 baterka, tak s tím jde v ruce i váha, která je monstrózní 240 gramů. Tenhle telefon je totiž herní monstrum a ne žádný naleštěný doplněk ke kafíčku do pražské kavárny. Na váhu si ale v každém případě brzo zvyknete a díky svým zaobleným hranám se i fakt dobře drží. Oproti loňskému ROG Phone došlo k faceliftu zadní strany, která pořád kopíruje linku původního modelu, no ale tentokrát působí mnohem uhlazenějším dojmem. Pořád tu je RGB dýchající logo ROG, ale chybí čtečka otisků prstů, která se přestěhovala právě dopředu do displeje. Byl přidaný druhý blesk a došlo samozřejmě i k vylepšení kamer, které si ROG 2 vzala ze Zenfone 6. No a to jak hlavní 48 megapixový senzor, tak i 13 megapixové šíro, takže se tentokrát můžete těšit na opravdu pěkné fotky. Hardware, ten je stejně jako loni masakr. Letos však Qualcomm vylepšil svůj Snapdragon 855, pojmenovali je 855 Plus a první telefon, který s tímto novým procesorem přichází, právě ROG Phone 2. Oproti klasický 855C dochází k navýšení výkonu procesoru o 4%, ale daleko zajímavější je 15% zvýšení výkonu u grafiky a to už je fakt znát. K zásadnímu vylepšení došlo i u chlazení procesoru, no a musím říct, že i po dlouhém paření Shadowgun Legends bez externího větráčku tohodle, došlo jen k mírnému zahřátí a pocitově nebylo vůbec nepříjemné telefon držet v ruce. Ultimátní procesor doplňuje 12 GB RAMky a rychlé 512 GB úložiště UFS 3.0. Teď jen takový malý disclaimer, aby bylo jasno, tohle je první pohled na ROG Phone 2, který ještě není v prodeji, takže z pochopitelných důvodů je tady předprodukční verze softwaru a já vám tím pádem nebudu ukazovat žádný výsledky benchmarků, no ale věřím, že si určitě dokážete představit, že tenhle ten kousek bude zase po nějakou dobu asi všem benchmarkům královat. Po softwarové stránce telefon pohání Android 9 Pie s nadstavbou Zen UI, která už se vykašlala v minulosti na různý bootware, ale přece je tady něco navíc a tím je režim X a s ním spojená aplikace, která, kde jednak uvidíte aktuální informace o systému, jako jsou frekvence, teplota CPU i GPU, zaplněnost ramky, můžete si nastavovat Air Triggers, což jsou tahle dvě speciální tlaková tlačítka na vrchní hraně, no ale můžete si různě upravovat i profily jednotlivých her. Stačí třeba pařit Shadowgun Legends a
Jen a pouze pro tuhle hru si přinastavit reakci displeje na ovládání, změnit jeho obnovací frekvenci nebo zamezit příchozím hovorům a zprávám. Tohle je totiž docela fajn, protože i když je tady 6000 baterka, přece jen je tady spousta věcí, které ji mohou zbytečně spotřebovávat. Je totiž úplně zbytečné mít pro běžné procházení systému 120 Hz obnovací frekvenci a tak je fajn, že standardně si nastavíte 60 Hz a jakmile spustíte hru, hned se displej přepne do 120 Hz. Displej je totiž další wow tohle skvělého telefonu. Dámy a pánové, právě se totiž díváte na první telefon na světě se 120 Hz displejem a odezvou 1 milisekunda. Jeho rozlišení je sice klasický Full HD+, takže rozhodně existují jemnější displeje, ale pokud jste hráč, určitě víte, že obnovací frekvence a rychlé reakce jsou daleko důležitější než samotné rozlišení. Jedná se každopádně o OLEDový displej, takže funkce Always On je zde také k dispozici. Displej má na spodní straně rámečky, což někdo možná namítne, a v roce 2019 už to asi řekne, že to je možná zastaralý, ale na druhou stranu rámečky, ty jsou samozřejmě i na vrchní straně, sobě skrývají dva stereo reproduktory, které míří na vás a jejich zvukové podání je asi aktuálně to nejlepší, co v mobilu prostě můžete dostat. Jedinou drobnou výtku mám k čitelnosti displeje na sluníčku, ale to je asi spíš tím, že jsem se čekal zase nějaký další extrém, který se prostě v tomhle ohledu nekoná. Čitelnost je prostě průměrná a na displeji S10 to prostě hold asi nemá. Jak už jsem říkal, sestava fotoaparátu je tady úplně stejná jako na Zenfone 6, samozřejmě až na ten výjížděcí modul. Jedná se tedy o 48 megapixelový senzor, který ve výchozím nastavení produkuje složením 4 pixelů do jednoho 12 megapixelový snímky. Oproti původnímu ROG Phone je to po stránce kvality opravdu posun o třídu kupředu. Není fér úplně hodnotit ještě kvalitu fotografií vzhledem opět k předprodukčnímu softwaru, ale pokud bude finální soft optimalizován jako na Zenfone 6, mimochodem navíc pořád přicházejí lepší a lepší aktualizace, nebudu mít s výsledkem sebe menší problém. Samozřejmě, že odhadovaná cena telefonu bude kolem 25 tisíc, kde se pohybujeme už na cenách Samsungu S10, iPhoneu a tak dále, které bezesporu budou fotit daleko lépe, ale přiznejme si, asi od ROG Phone 2 nikdo nečeká soupeření v poli fotomobilů a úroveň fotek jako na Zenfone 6 bude bohatě dostačující. No, schválně mi napište dolů do komentářů, co vás na tomhle telefonu baví. Jestli je to display, jestli jsou to air triggers, jestli je to ta výdrž baterky, já si myslím, nebo dva USB-C porty, ještě bych zapomněl. Já si myslím, že tohle má fakt co nabídnout. Už 4. září, kdy se vám přihlásíme z oficiálního představení na veletrhu IFA, se dozvíte finální cenu a dostupnost tohoto skvělého kousku. Takže jestli nechcete o tuhle informaci přijít, nezapomeňte nám dát odběr kanálu a pokud se vám video líbilo, tak i like. Díky moc za sledování a čau u dalšího videa.